Filharmonie Hradec Králové připravila na poslední březnové nedělní odpoledne koncert velkých varhanních skladatelů. Na dnešním koncertě zazněly dva koncerty, varhanní koncerty s orchestrem, takové bychom řekli vrcholně barokní, jeden Handlův a závěr Brixyho koncert D-dur, takže taková opravdu radostná, veselá barokní hudba. Návštěvníci se mohli zaposlouchat do vznešeného zvuku velkých píšťálových varhan ve spojení s orchestrem. Díky akustickým vlastnostem koncertního sálu oproti chrámovému prostoru byl zvuk více bezprostřední a konkrétní. Solistou na mistrovské varhany v sále Královéhradecké filharmonie byl Přemysl Kšica, který vyučuje na konzervatoři v Teplicích a také se věnuje koncertní a nahrávací činnosti u nás i v zahraničí. Ke hře na mistrovské varhany ho přivedl otec. Možná jsem tu cestu měl trošku lehčí v tom, že můj otec je také varhaník, takže vlastně skutečně jsem mohl mít jednodušší se k tomu nástroji dostat a vlastně tu inspiraci a motivaci mít přirozeně v tom, že jsem byl na varhanní hudbu vlastně od malička zvyklý, ale musím zase říct, že mě nijak neovlivňoval a nepředurčoval tu moji cestu, takže nějakým způsobem jsem v určitém věku to pocítil, že by to tak asi mělo být. Varhanní koncert byl kvůli pandemii koronaviru opakovaně odložen, ale příznivci tohoto žánru muziky si ho nenechali ujít ani v novém termínu a ochutnávku varhanní tvorby ocenili velkým potleskem.